Ahoj, já jsem Marek a jsem fotograf a dneska bych vám chtěl ukázat, jak si můžete udělat fine art obrázek. Z dnešního tripu jsem našel na kartě tuhle tu fotku a myslím si, že tahle ta fotka se na to velice dobře hodí. Viděl jsem to dělat přes vrstvy, ale pro mě to bylo takové humpolácké. Já to dělám trošku jinak. Takže soubor RAW si upravíme v záložce vyvolat takové ty běžné úpravy expozice, trošku zařetelnosti. A já jsem si pohrál i s barvou, aby to bylo trošku víc barevnější než normální, když je to ten fine art, tam si to můžeme dovolit. A když už to máme poladěný, jak chceme, ještě mě napadlo to trošku srovnat a přesuneme se do editoru. V editoru si vyberte nástroj Magické laso. A označíme tu paní spacekem a taky s tím stínem. Když se chcete posunout, tak zmáčkněte na klávesnici mezerník. A pak myší se můžete posouvat. Dvojklikem si dostanete vlastně celou obrazovku a nebo zoom. Teď, když to máme označený, co jsme chtěli označený mít, tak dáte invertovat výběr a zmáčknete klávesu delete. A nezapomeňte ještě na tyhle ty plochy. Jo, takže ještě jednou označit a zmáčknout klávesu delete. Klávesu escape zrušíte výběr. Tady máme ještě takový kousíček. A ještě klávesou delete se dostanete o krok zpátky. Delete, delete, delete. Jo. Tohle bychom měli. A tohle to bychom si měli uložit jako samostatný obrázek a je důležité, abyste si to uložili ve formátu PNG. Když to uložíte v PNG, zůstane vám obrázek bez pozadí. Teď tlačítkem zpět se proklikáte vlastně k původní fotce. Takže když se vrátíte k původní fotce, tak je potřeba tady tu postavu odsaď vyzmizíkovat, vyretušovat. Zkusíme razítko. S razítkem by to mělo jít. Dobře. A vidíme, zkouším. Jo. No co to jde. Takže když to máme jakž tak hotový, takhle to úplně stačí, protože
budeme vlastně tohleto všecko mazat. A uděláme to tak, že v záložce tady je záložka vylepšit. Vybereme nástroj rozmazat. Zapamatujte si CTRL 6. Ta šestka se nepoužívá z numerické klávesnice, ale z těch čísel, co máte nad v horní části klávesnice, prostě nad písmenama. Takže rozmazat. A tady je důležité, abyste měli nastavený to rozmazání směrové. Rozmazání, dejte si tam sílu tu největší. A pak už je na vás, jaký směr rozmazání zvolíte, ale u téhle fotky to chtělo rozmazávat právě. Čekáme, co to udělá. Vím, no, udělá to hrozný bordel. Takže 90 stupních. Podobnou fotku jsem viděl upravovat ve Photoshopu. Ten nástroj má mnohem větší nastavení, mnohem větší sílu. Tady budeme potřebovat ten nástroj použít vícekrát, takže zase zmáčkneme CTRL 6. A zase CTRL 6. A CTRL 6. A dělejte to do doby, až se vám to začne líbit. Vždycky se můžete vrátit zpátky o pár kroků. Tady bych potřeboval, jestli se bude koukat nějaký vývojář, tady by se mi líbilo, kdyby tady ta síla byla větší. No. A další věc, která by se mi tady na tom líbila, by bylo, kdyby to šlo jako ve Photoshopu, kdyby to šlo rozmazat i v obloucích. Třeba tady to všechno, že by bylo rovně a jenom tady v tom rohu by se mi líbilo to trošku to zahnout. A ještě dáme CTRL 6. Ještě jednou. A možná ještě jednou. A víte co? A ještě naposled. Takže tohle bychom měli. Já se podívám, kolikrát jsme to dali. Rozmazat. 1, 2, 3, 4, 15krát. A teďko si přidáme novou vrstvu a to bude právě ten náš výřez. A tady to máme. Takhle to vypadá. A nevím jak vám, mně se to líbí moc. Někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. Já mám osobně takový názor, že ať je to jakýkoliv obrázek nebo fotka, která vyvolá ve vás nějakou emoci, nějaký pocit, tak je vlastně skvělý, že něco takového vzniklo. A je mi jedno, jestli u toho člověk strávil 2 hodiny ve Photoshopu nebo to vyfotil rovnou. A tohle to už jenom pak sloučíte vrstvy a uložíte si to
jako JPEG. A máte Fine Art. Abych tady možná ještě vyvolat, se přesunul do vyvolat a udělal nějakou vynětaci, protože bez pořádní vynětace to nemůže být přece art. A vynětaci já dělám tímhle tím způsobem. A vynětaci dělám tímhle tím způsobem, takhle to přijde. Takhle se mi to dělá nejpohodlněji. Tak jo, budu rád, když mi do komentářů napíšete, jestli se vám to líbí. A po případě, jestli byste to v tom zóneru dělali jinak, šikovněji, tohle uvítám, každý zjednodušení. Tak jo, tak mějte se hezky a u dalšího videa, čau.